Tak. A tady v té hendě já jsem se rozhodl, že tohle to natočím zpětně pro Laďu, aby viděl, jak se hraje port na dvakrát. Takže šestky po dnešku, jako jsem nechytil ani jeden set a to jsem už dostal asi 12 párů. Je tady ten typek, který jezuje na $2. Já vím, že prezentuje monstro, je tam overpár, třeba Ace King, spíš bych tam typoval ten nějaký střední až vysoký pár, ale já si šestky už koluji s tím, že veliká pravděpodobnost, že tam spadne něco, nějaký set nebo cokoliv lepšího než ten třeba jeho overpár, pokud ho má, takže koluji šestky, tady všichni záhos, předpokládám, ne, takže 2 koly. A co máme my? Takže nám padá open-ended. A předpokládám, že ještě hrají nějaké šestky. Pokud tam má někdo nějaký overpár, takže podíváme se. První čekuje, druhý dává do potu, kde je 14, betuje $4. Takže já to nezahodím každopádně. Co nevidím, padá mi tam 3, takže mi padá postupka. Tady pán betuje už jako přes půl potu, no si myslím, to je docela pozdě. To mohl dělat spíš na flopu, než na ternu, jako dávat přes půlku potu, takže je mi ho teď docela líto, teďka přemýšlím, jak vyhrát co největší pot, jo. Už jako nepředpokládám, že bych tohle měl prohrát, ale všechno je možný, no tak ale on dává 10, já přemýšlím, co s tím, kolovat to nebudu, to je prostě blbost, protože pokud by měl ten overpár a spadne bezvýznamná karta na river, tak on to stejně čekne a nepředpokládám, že bych vyhrál nějaký velký pot. Pokud dá min race, tak si myslím, že mu bude docela jasný, že prostě tu postupku mám, dá mi ten call a po riveru bude hrát už opatrně. Otázka zní, jestli by mě dorovnal, protože předpokládám, že by to zase čeknul, nebo by nahodilo strašně málo, aby ho přetočil a by mi to asi nedal, protože by tu postupku uvěřil. A tím pádem já si říkám, že když on dává 10 do tady toho potu, já mu pošlu all-in $36, tak on si může myslet, že mu to kradu s tím, že mám flash draw, nebo prostě cokoliv, ale myslím si, že pokud má nějakou value handu, nějaký ten overpár, tak je větší pravděpodobnost, že mě doplatí a že respektive, že vyhraje větší pot, než kdybych to jenom prostě min raisnul nebo dokoloval, což je pičovina. Takže já mu prostě pošlu plnou, stejně tam prostě ještě může být nějaká flash draw, jo, a můžu to prohrát na ten river, tak tím pádem se takhle můžu trochu chránit před tím riverem, jo, a kromě toho, že ten větší pot můžu vyhrát taky. Takže já to prostě přetočím do all-inu a týpek tady bez myhnutí oka prostě vykoluje kingy. No a teď tady vidíme, že má taky zaškrtnuté running twice. Jako nevím, co potom to ternu chce točit dvakrát, no ale aspoň jsem se trochu zasmál. A takže na prvním boardu mu full house nepadá, uvidíme na druhém boardu taky ne. Takže já vyhrávám oba dílčí poty a děkujeme za sledovanost.